Dobrý podvečer, milí diváci. Naším dnešním hostem je Petr Dohnal, ředitel Východu Českého divadla v Pardubicích. Dobrý den. Dobrý den. Povídat si budeme o současné, ale i té Nadcházející sezóně. Jak vlastně dopadla ta letošní sezona 2009-2010? Tak to především posoudí diváci a posoudí to tím, jestli si koupí předplatné na příští sezónu. V tuto chvíli se předplatné prodává a vidíme, že ten zájem opravdu o naše představení je. Určitě ta minulá sezona byla mimořádně náročná, to nejenom na kvantitu. Odehráli jsme téměř 420 představení, například v měsíci červnu máme 59 konkrétních akcí, vyprodaných akcí, takže je to opravdu z tohoto hlediska náročné, ale ta náročnost té sezóny byla i v tom, že jsme slavili 100 let, byla to tedy stá sezóna a divákům jsme chtěli ukázat, že toto divadlo má své opodstatnění, že bylo postaveno k určitému účelu a k tomuto účelu nejen dodnes slouží, ale je potřebné. Vy jste letos zavedli tematizování těch sezón, čili jaké téma chystáte divákům a hercům de facto vlastně také na ten příští rok. Pro nás je zavazující, aby ty následující sezóny postem výročí byly pro diváky lákavé a v právě ta 101. sezóna by měla přinést první téma, které je, nebo se jmenuje temperamenty. Neznamená to ovšem, že bychom všechny hry hráli stejné, nebo že by to byly všechny hry, které by měly nějaký stejný, stejný základ, ale myslím si, že temperamenty, téma temperamentu je natolik široké, že dává možnost jednak ve výběru žánru, ale především si myslím, že přináší do současné doby úžasnou energii, úžasné napětí. Chystáte třeba nějaké omezení těch velkých divadelních her nebo omezení naopak, co se týče třeba výpravy kostýmů a tak podobně? My jsme už v loňském roce zjistili, že je potřeba velmi výrazně šetřit a tak jsme místo sedmi velkých inscenací udělali pouze pět velkých a dvě malé. V příští sezóně bychom chtěli v tomto trendu pokračovat. Určitě se nemůžeme příliš rozkročit, protože nám to rozpočet nedovoluje co chystáte pro diváky nejlákavějšího? Říkáte temperamenty, čili co by měl být ten největší tahák následující sezóny? Já jsem říkal, že ta sezona by měla být barevná, tudíž každý by si měl něco vybrat, co je mu blízké. A myslím si, když začnu od konce, tak představení na Kunětické hoře, tajemný hrad v Karpatech, který bude jakousi parodií a možná, nebo doufám, že i legrací a zábavou, tak určitě bude bude o jakýchsi temperamentech vypovídat, ale proti tomu například Verfluf, zpracovaný Verfluv román Jakubovský a Plukovník bude velmi silným tématem a dramatickým tématem na této scéně, stejně tak jako například Čechovou Fišňový sad. Tak já přeji vám i hercům, aby si o prázdninách na tu příští temperamentní sezonu odpočinuli a vám, milí diváci, přeji hezký zbytek dne.